po celém dní sezení v autě jsem si říkala, že se ještě vyklušu před závodem a vysvětlo nádherně sluníčko. Jdou tady vidět ty kopce kolem, které nejspíše zítra neuvidíme, protože předpověď je nemilosrdná, ale co se dá dělat. A tak si dám tady, nevím, 5 kilometrů a pak si půjdu vyzvednout číslo. Přátelé, já vás zdravím z Rakouska. Pic Alpin, Salomon závod. Zítra mě čeká tady v těchto kopcích, kdy ještě teď si můžete užít tyto výhledy, které předpokládám už zítra nebudou. Aktuálně nám začíná pršet a ten déšť by do neděle neměl přestat. Dneska je pátek. Ano, chápete správně, celou sobotu má propršet a jsou tam hlášené i sněhové přehánky, na které se vůbec netěším, ale uvidíme. Každopádně 45 km, 2200 převýšení a bude to intenzivní, budu s váma sdílet všechno to, jak to budu prožívat. Věřím, že natrénováno mám a pokud budu mrzutá, tak je to proto, že je to aktuální můj stav, jak to cítím. Každopádně mám pocit, že Rakousko mě nemá rádo, protože po 2 letech jsem zpátky na místě činu a po 2 letech tady opět totálně prší. Nemyslím, že teď ten závod už jsem běžela, ten jsem ještě neběžela, ale běžela jsem UTMB Cut a ten byl totálně promočený. Takže tolik. Jdu si vyzvednout číslo a ozvu se vám. Pojďte si to se mnou tady užít. Bude to intenzivní, ale budou to zážitky parádní. 2. srpna 2025. Já jdu tady v Péřovce 6 ráno. A jdu na start. Ale předtím mám ještě první výzvu a to, že se musím stopnout auto. Protože jsem si říkala, že si nezaplatím shuttle, jelikož jsem kousíček od startu. Třeba 3 kilometry. A říkala jsem, že tam pojede hodně aut. Takže by mě někdo mohl vzít. Tak doufám, že se tak stane. A je pod mrakem, ale zatím neprší. Předpověď přidala sněhové srážky, které mají začít za hodinu. Tak uvidíme. Těším se, vím, že to bude intenzivní a ještě víc se těším až tuhletu dobu. Za 12 hodin budu hezky na hotelu v posteli, anebo ve wellness. Tak jsme na startu. Tentokrát stop for runningu je tady Soňa, zbytek se vydali na různé další trasy. A bacha, zatím to vypadá, že neprší. Tak 3 minuty do startu. Tak jdem na to! Tak, nevím, 12 kilometr, nekoukám se vůbec, ale samozřejmě, že prší, ale tak jakože mrholí, není to hrozné, samozřejmě, že jsem promočená, ale není to takový ten jako fakt těžký déšť, totální mlha všude, to můžete vidět, ale běží se mi hezky zatím, tak to je fajn a boty drží a nekloužou. Viděla jsem helikoptéru záchranářskou, tak to mi samozřejmě nepomohlo, ale je důležité si uvědomit, že to člověk jede hlavně bezpečně. Hele. Tak jdem dál.
prosím pěkně vrcholové výhledy. Vylezli jsme teď po řetazech. A já se úplně nechcem hrdina si to zbíhat. No, mlíko. Ono to video bude asi rozmazlené, protože prší a nemám nic suchého, čím bych utřela tu čočku. Ale ještě pořád nejsme v polovině. A konečně byla občerstvovačka. A konečně se dá běžet i trošku normálnějc, protože je to mega technické. Jakože šutry člověk se snaží, aby neuklouzl, což musím takhle pát, že mám super boty, ale i tak. A nahoře ty řetazy nic, tak je 7 km se běh dolů do města, do Manderfenu, kde se startovalo. A pak znovu nahoru. Je mi zima, jsem totálně mokrá, ale běžíme dál. OK, jsem v Manderfenu. Tak ještě jednou nahoru. Je to půlka. Občerstvovačka. Chčije totálně. Ale je to dobrý. Já jsem zjistila, že asi když chčije, tak prostě to mám radši než ty vedra. Nebo já nevím. Nevím, nechci to zakřiknout, kdyby náhodou. Ale tak. Tak jdem znova. Long time no see. Jezero Riflze, jestli se nepletu. Nějaký 33. kilometr, 32. Nevím, jsem tady navigaci. A furt prší, tam trošku vylízá hora, ale podle mě to šlo vidět předtím, když jsem to běžela poprvé. Nevím. Je mi zima na nohy. Ale řeknu vám, tyhle ty boty, tyhle ty Salomony chcete do hor a do nepohody. Tak jo. Čekám na občerstvovačku a dolů. Tak aktuálně mě předbíhá vedoucí Golden Trail Series. Nedá se. A jsem čistá. Tak jo, já jsem v cíli, jsem z medailí, přestalo pršet a je mi brutální zima, protože jsem totálně mokrá, takže utíkám do hotelu, ale chtěla jsem vám říct moje první pocity asi půl hodiny po doběhu. Já jsem naprosto nadšená, skončila jsem jako 6. žena, ale o to tady vůbec nejde, ale já jsem si extrémně spravila náladu po Zugspitze, kde mi to absolutně nesedlo a já nevím, jestli to tím počasím, že prostě v dešti se mi běží líp, nevím, ale možná to bylo i tím, že jsem dost dlouho běžela sama a tím pádem člověka nikdo jako nezdržuje, neupravuje to tempo podle něho a to bylo moc fajn.
a užívala jsem si to. Výhledy jsem si moc neužívala, protože ty moc nebyly, ale tak třeba se sem taky někdy vrátím, ale já jsem fakt strašně nadšená. Povedl se mi ten závod, byl mega technický teda, byla jsem překvapená, ale byly tam fakt hodně technických seběhů i výběhů a tím ještě jak pršelo a bylo mokro, tak tak to chtělo být hodně obezřetná a pak ty seběhy potom tady úplně na konci, jak to bylo totálně bahnité, do toho ještě další šutry, nešlo to, za mě to nešlo asi úplně jako rychlejš a vidím, že se mi tady úplně klepe ruka zimou, takže tolik jsou moje aktuální pocity, dojmy. Říkám, jsem nadšená, moc se mi to líbilo a závod bych vám doporučila. A co se mi teda na tom líbilo, to vám ještě musím říct. Tady jsou vlastně různé okruhy. Tady je okruh vlastně 15 km, pak je 30, 45, která jde na ledovec, 45, která nejde na ledovec. A pak jsou ještě další trasy. A vlastně, když jsme to poprvé tady otáčeli, tak jde vidět, jak jako vlastně postupně ti lidi tady zbíhají jako z různých koutů a vždycky se tady potkají a pak zase běží jako jinou trasou nahoru, tak vlastně, že to je tady takový jako hub a bylo to fajn a pak vlastně po cestě, když jsem zbíhala, tak jsem koukala vlastně na čísla, že jsem běhala jako s různýma těma vzdálenostma, lidma, těma běžcema a to bylo vlastně hrozně fajn. Tak tolik a já se jdu si dát horkou sprchu a třeba zítra nebo ještě dneska odpoledne vám ještě dám tady na konci nějaké shrnutí. Tolik tady z Mandarfenu tuším. A jsem ráda, jsem šťastná. Je neděle, jedem po závodě a já jsem si říkala, kde jinde zakončit celé tohleto video, celý ten závod, než na vrcholu ledovce Pical. To znamená, já vás tuto chvíli zdravím z 3400 metrů nad mořem. Krásně tady sněží, v tuto chvíli vyšlo sluníčko poprvé za celý den. A já bych chtěla shrnout celý ten závod a nějaké moje tipy, dojmy s kratším odstupem času. Ze závodu jsem pořád nadšená, samozřejmě, kdo by nebyl. A proč? Tak já jsem nad tím přemýšlela a hrozně mě bavilo, že tam bylo docela málo lidí. Vlastně ono, přestože byl celý závod vyprodaný, tak nevím, jestli obecně mají méně startovních čísel, ale nebylo nás tolik. Jestli možná na tom startu té třeba mojí vzdálenosti bylo 200 lidí, tak nějak bych řekla. Ale těch distancí bylo více, takže vy si můžete vybrat. Každopádně, já tady balancuju na sněhu, každopádně bylo to vlastně fajn a nebyla to taková jako brutální masovka, jako jsem zažívala teď ty poslední závody, které jsem běžela. A to mě na tom bavilo. Špunty se dělaly, ale stála jsem docela vepředu, takže to nebylo až tak hrozné. A pak v jednu chvíli jsem se dostala téměř dopředu, takže mě nic nebrzdilo, což bylo moc fajn. A co mě taky na tom baví, že tím, jak vlastně tady už jsme úplně v horách a cesta už nikam dál nevede, tak všechny ty vesnice v okolí tady žijou tím závodem a je to hrozně fajn. Ať jsem se ubytovávala, tak se tam lidi se mnou bavili o závodě, bylo tady spoustu běžců, tak to je moc fajn. A zároveň jsem si všimla na oficiálních webovkách této lokality, tak že vlastně i propagují trailové běhání a mají spoustu tras, kde si můžete třeba zaběhat a tak. Takže, co vám chci doporučit je, pokud tady pojedete na ten závod, tak si pak třeba udělejte dovču a můžete si to tady jít třeba proběhat, projít, protože těch tras je tady opravdu hodně. Co bych určitě nedoporučila je dávat si ten závod jako první trailovou zkušenost, protože je hodně technický a určitě bych si předtím vyzkoušela nějaký jiný závod, ale teď ten bych určitě nevynechala, protože byl skvělý. Věřím, že i při hezkém počasí ty výhledy musí být parádní. Každopádně jako první závod si myslím, že to je hodně technické a pokud ještě do toho je bahno a tak to není úplně nejjednodušší. Co se týče vybavení, měla jsem boty Salomon S-Lab Genesis, které jednoznačně doporučuji. Byly naprosto perfektní, podržely mě na těch mokrých šutrech v bahně, byly naprosto perfektní a určitě k ním udělám recenzi, protože si to ty boty zaslouží. No a to už je ode mě všechno. Já vás tady zdravím. Všechno to tady taje, je to smutné vidět ledovec stát, ale bohužel.
Mějte se krásně. Nezapomeňte odebírat můj kanál, protože tak vám neuteče žádné další video a zároveň tím podpoříte. Nezapomeňte dát like, pokud se vám závod, video líbilo. Pokud máte jakékoliv otázky, dejte dolů do komentáře. No a vidíme se, slyšíme se u dalšího videa, případně na Instagramu, kde mě taky můžete sledovat. Mějte se krásně, sportujte, ať jste zdraví a máte dobrou náladu. Čauky!